A šlám to jede, takže všem k čemu lidi mi zase dnešního videa. No a dneska další díl ze série Bratislava 2023, ale dneska to je opět bez Martinka. Protože tady se mnou není, jak vidíte, je to bus, jedenční číslo 63, nám to jede. Tak jo. A jedeme. Takže
zapomeňte dát like, odběr, zvoneček a u dalšího videa se na vás těším a čus.